na cestě do Targetu, což si můžete pamatovat z roku před, kdy, z roku 2019. A víte, co je na to nejvtipný? To video je tak strašně oblíbený. Yes. Přes milion slídnutí. Yes. Takže my se tam vracíme a uvidíme, co tam najdeme. Jojo Polštář, to je hvězda. Třeba tam bude nějaký Jojo Polštář. Zopakujeme si scénku, jo? Dobře, tak jo. Vítejte v New Yorkském Targetu. Že jo, Tome? Jo. Právě jsme dorazili Ubrem a jdeme se prostě projít. Jsme v nějakém druhém patře. Jdeme se projít po Targetu. Ale je prostě velký to patro, takže to bude asi jako něco cool. To je jako vždycky. Ale to je normálně to. No tak, sorry. Za dolar tadyhle máte antibakteriální gel. Tak to je hned první nákup. Ale mají Frozen, Labkou patrolu, LOL Surprise, ale jako by Jojo Siwa, že jo. První věc do košíku, antibakteriální gel. Budeš tři? No na doma ne. Dobře, dobře. Holky, omlouku, koukejte na to. Došla jsem Chavi a Dixie D'Amelio, vaše oblíbené tiktokerky. Já je nasledu na TikToku a na Instagramu, převážně Dixie, ale to už je vedlejší, ale hlavní, co tady mají, jako, podívejte na to, jo. Takovýhle mega rainbow ring light. S tím by se dělali tak mega cool fotky, rainbow fotky. Oj. Škoda, že nemáme prostor v kufru. Slime. Skoro slime. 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 Samý slime. Asi budeme nějaký potřebovat do našeho videa. Ale jaký? Tohle vypadá luxusně co? Co to je? Žeby? Oh. To vypadá hodně dobře. Tome? Ano. Do videa. Mají to o 50% slavněný za 7,50. Uvedem. A tady jenom takhle, jo? To nejde víc už. To je trapný. To je pro děti, že jo? Rainbow High. Wow, tie-dye kit, I like it. No, podívejte se na to, jo. To je cool. Ovšem, toto je luxus. Tohle už máme u nás, teďka nově. Tohle jsem ještě neviděla. Tohle mám taky nově. A tyhle jsou úplně nový, ty k nám přijdou podle mě až za pár týdnů, až měsíců. Jsou úplně nový. Wow, tohle jsou ty nový extra Barbies. Ty u nás taky ještě nemáme. O, to vypadá mega pěkně. No, tak mozačka. Až jednou budu mít barák, tak bude vypadat takhle. Chudák barák. Nakupující žena ve svém přirozeném prostředí. Nakoupili jsme to tolik, že jsme museli koupit kufr. Ale ne, jsme se do toho vešli. Je prázdnej tohle. Jo, jasně. No, tady takhle si jdeme. Pohodička, víš. Pohoda. Taková normálka u silnice, podle mě. To se děje u nás, víš? Klasika. Já si jdu pohladit, můžu? No běž, no, ona to nás nedechá. Káč, káč. Ulala. Naše poslední jakési jídlo v New Yorku. Jídlo, jsme na letišti, letíme do Los Angeles, kde ale nebudeme dlouho. A tady máme nějaký donuťáky. Tady jsme my. Jo, to je on? Ano? Ano, to bude on. Jo? Asi jo, vem ho. Ukáž, čeknem ho. Travnicková Leona, tak to jsem já. Tak to je naše. Tak já tady mám bagáž. Tohle je moje, tohle je moje. A to tamto je moje. A
tohle je Toma. Já mám batok, jo. Já mám jenom batok. Čau, čau. Jak se máte? Letěli jsme 11 hodin nebo 10 hodin. Kolik jsme letěli? Hodně. A kolik ne? Po tolika hodinách jsme přeletěli z východní Ameriky do západní Ameriky. Přiletěli jsme přes Los Angeles, jsme v Sacramentu, což je zvláštní slovo. Mám tady klíč od pokoje a jdem si spolu poprvé kouknout, jak to tady vypadá. Ok, kufry necháme tady, protože kdo by nám je přece tady venku ukradl. Vypadá samotná bytovka. Ukáž, wow. Pojďte. Víš, jak to vypadá? A to vypadá přesně jako takový ty byty pro ty prostě maminy s dětma, který nemají kde bydlet. To vypadá úplně přesně jako to. Tak, ježišmarja, tak to je úplně přesně luxusní pro mě a můj Jojo make-up. Tady je vana. Oh, yes! Já mám vanu, heč, heč, heč. Já mám vanu. No to já jsem šťastný, já radši sprchu tady. OK. Tady nic smac. Hele, je to krásný. Když si vezmeš, Tome, že tohle to stálo stejně, jako ten v New Yorku, ale ten v New Yorku byl třeba tak čtvrtinový, co tenhle. Dobré ráno všichni, vím, že pro vás určitě není ráno, ale pro mě jo. Já jsem vstávala někdy v 5:30 ráno, protože jsem se absolutně nemohla dočkat, neboť dneska je kurňa ten den, kdy, oh my gosh, po 2,5 letech konečně opět uvidím, ale zároveň budu mít i fotku s Jojo. Sice to není úplně klasický meet and greet, neboť je to covidový meet and greet, ale prostě bude to boží. No a strašně se nemůžu dočkat. Teďka je fakt, jak říkám, ráno, asi 7-8 hodin. A my se jdeme prostě pojít do města. Já si jdu koupit druhý outfit na Jojo koncert, neboť do toho mýho malýho kufříku se mi vešel jenom jeden na ten dnešní koncert. Takže dneska jdu ještě koupit druhý outfit na druhý koncert, který mám za 2 dny. A strašně se nemůžu dočkat. Ve 14:30 už musím jít na pokoj, protože se musím dělat make-up a to uvidíte, protože ten make-up mi bude trvat strašně dlouho, takže celý proces budu točit a úplně všechny moje myšlenky zachytím na kameru, jako vždycky, každý vlog z Jojo koncertu. Oh my gosh, já se strašně těším, strašně moc. Dobré ráno všichni, nacházíme se v našem hotelu a tomuto koutku se říká snídaně, ale furt je to lepší než nic, protože je to jídlo, že? Tadyhle máme extrémně bílá vajíčka. úplně jakože... Vypadá, kdyby jeli bez žloutku, jestli to všimno. Tak bych fakt úplně jako vláda. Ale tady paní má Jojo mikinu na sobě. Asi se jí bude líbit moje tričko. Máte klasicky džemíky, tak u nich tady jako jsou normálně javorový sirupečky. Na snídaní javorový sirupy. Krásný, když tak si do toho namočíš. A to má krásný talíř ovšem. Ne, můj talíř. My jsme nějakým způsobem začali snídat už na pokoji a neuvědomili jsme si to. Vstupenka pro Toma. $50 na čudu hromady, budu dole na pódiu. No, hledám čtyřlístek, ne? Nedělá se to, pro štěstí. Jsme v Americe. Pánové, čekáme na to, než se odobřou obchody. Americký čtyřlístek je double štěstí, chápeš, ne? Takže tady v Americe jsou velkýho nákupní centra. Naši na kolenou tamhle trubka nákupní. A hledáš čtyřlístek. Podívej se na to nebe.
každý vákuum nebe s palmičkama hezky. To je nádhera. So bright and shiny. To je fakt nádherný pohled. Tak kde máš ten čtyři stek? Nemám, ne asi, ježišmarja. Takhle pošlepeš a podat. Dávám se. Budu jako Jojo. Dej to. Budeme mít hol dneska smůlu prostě, no dneska je jenom Jojo koncert. Co se může stát? Jojo koncert se může stát. To je náplň na celý den. Hello, hello. Hello, hello. Part 2 z našeho vlogu z USA. Našeho výletu z USA. No, takže aby jsme nás uvedli do ději, právě nám zahloukal vlak. A my jedeme do Fresna na druhý koncert Jojo. Jedeme už 2 hodiny vlakem. Každých 10 vteřin začne troubit ten vlak. A já už mám úplně vytroubenou hlavu. Vidíte to? To je prostě strašný. Ne, nevidíte. Slyšíte to? To je prostě strašný. On furt jenom troubí a troubí a troubí a troubí. A ani sluchátka to prostě nezvládají, jo? Takže hod prostě... Naštěstí za chvilku nám ty dlouhý 2 hodiny končej. Jo, vystupujeme zhruba za 7 minut. Tak uvidíme. No, každopádně, co tady budeme dělat? Budeme nakupovat, to vám všechno natočíme a půjdeme na další koncert Jojo Siwoo! Na co se těším já? Fresno. Jej! Fresno, sami jste to slyšeli. Vystupujeme! Extrémně bolé nohy. Tak jsme tu, Fresno, kolikátý už město, počkej, to byl New York, Los Angeles, Sacramento, Fresno a pak Bakersfield. I když v Los Angeles jsme byli jenom na letišti, ale jakoby počítá se, jo? Počítá se.